Eh ben, il est le chiot, est-ce que Axel, c'est a říct nějaký chmátce? Líbá to, že je to zase jako vždycky jiný. Takže jdeme jít. Oj, gej, boni. Ty jdu a já jdu. Super, fakt díky, pane, fakt, no, super, já musí to je ošit s Českou. Jdeš to nejvší. Skrabý, boni. I lidi, boni, to tady nejde. Jinak to je nějaká bouře, takže možná nevíte víc, co těch krát. Čeká. Vy se tady to vždycky bantuji. To bude jak nejlepší. Místo natáčení. Co? Já budu vůbec, víš. Alexi, spink tepe. Se to vždycky začíná, jak říkal Gaj Bonnie, šetřit natáčením. Tady se začíná, takže já se vždycky, jak se spink tep. Zbraň. Skvěl. This is too good. This is usually the easiest solution I could eat. Spring bunny, Alexi, a fiance tree. This is really the easiest solution. Yeah. Tam je, jako, že já jsem zemřel jako když. Víc. OK. Jsme u kola. Jak jsem rád, že jsem tři, tak mám když je tady. Za ním to mělo ukrat, super. Kdo zkuší? Alexi! Kurva! Tři zabiju. Alexi! Spring bunny! Co se zase jebe, já moc hej zase. Hej, mamo! Hej, pohle! Alexi, spink tepe. No pera, co to kurva je? Díl zemi. Hustý pes. Skol. Nevadí, nevadí, je to jenom vypělá věc na mikrofonu. Tady se ty šuntaj. A jdu na to sočku. Tak. A jak jsi? Svinkte. P. Stripovo si jdu. To je ještě tady částí ujídeš plus tu ještě. Ještě si. To je dobré, ne?
Že se ty kyčerky jezdil. Dost cestí. Kurva, to je zase zůsobní pole. O tam tu jsme vytřešili. 5 minut. To se sítí, to se sítí. Dobrý. Aha. To je zvenek. To je tak nic zpět. Zahadí. Tak ty se určitě hojí. No, vaše, když se nám sadí důležitý mafiáni, to je člověka obavy, že? Akci, Springbor. Já vývodím, ale... Já vím, bolí, jo. Kule, máme si hlasu se, když se jistí, že jak se pojde. Ty se našel? Ne. Já už mám 6 minut. Saky, já. To mám vědět, začíná ty vole. Tady jsou ty dva. Tak já se žiju. Až už se jak ti jako vědí, hele. Ty jsi našel? Ne. Já říkám, že se dva tak skovat, ty vole. To fakt nevím. Kolo pořád z toho zamknuté, jo. Ty. Ty jsou ještě do hlavy. Ne. Když se na to teďka půjdu místo tebe nahu a ty to bude zase tam, jak se mě přicházela, takže. Jo. Já byla dostu se do věře nahu. Jasně. Ty vole. Akci. Akci. Mama. Je spinked up. Ten skvěl asi před válovským útokem. A nějak dovoláš otočit. Ty to co vyláčíš. Hledaj ještě nás a ty se jako se znovu zavu, že jsem tady. Jako, ale i ty si něco víc mám jiný, když je. Aha, tak pod to. Já jsem si už říkal, že jiný se já. No a tím jsem jdu, takže. Ty vole, no. Spink, ktapé. Bouří má pás, no tak. Ty vole, co je kořivý, jebka jíci. A, tam je spink, tam. Díky vole. Máš ještě otázk. Vlastně jsi. Hele, říkám, že je vyskáru, že je pěná si vždy jako je fléze, že... Takže tak. Takže vážně se. Alexe, Spinguinýho. No, svých Spinktapa. A. Můj se již vydá. Zatím, čus. Tomorrow is...